je to, že občanská společnost vůbec jaksi si uvědomila, že když se něco může dít, že se to může také, když se řekne, že se může něco uskutečnit, že to jde. Že to jde, ano. Tahle ta naděje, že to není jenom splín a marazmus. Jo, tohle je pro mě největší přínos vlastně celé téhle kampaně. A i kdyby to dopadlo jakkoliv, mělo to smysl. A bude to mít smysl, protože tohle je opravdu ten hlavní přínos. No, kdo by také čekal, že vlastně budeme donuceni válčit z mloky i ve skutečnosti, že? Takže máme tady první dotaz, přichází nám první dotaz z internetu a už je tady bakalář Michaela Roubíčková. Ráda bych se zeptala, co by pan Vladimír udělal jako první krok pro nás, pro občany, kdyby se stal prezidentem. Tak Vladimíre, co by byl ten první krok, nebo co ti tak leží na srdci, že by stálo za to vykonat jako první, pokud by to vůbec bylo v této zemi s omezenými prezidentskými pravomocemi možné? Tak jedním z prvních kroků je pojmenovat stav věcí a uvědomit si, že pakliže má stát fungovat, je dobré nějakým způsobem iniciovat vůbec veřejnou debatu, která by vedla k jakési reflexi naší legislativy. Protože to je jízdní řád, podle kterého vlastně se má konat. A pakliže tady vzniká neuvěřitelně přebujelá legislativa, kde každý zákon je, nebo mnoho zákonů vytvářejí mnohdy lidé, kteří to dostali za úkol od svých nadřízených, kteří tím zase vykazují nějakou takřka umělou zaměstnanost. A pochopitelně to samo od sebe není dokonalé, poněvadž udělat judikát je těžké. A ten judikát ještě pak prochází různým schvalováním a pochopitelně každý do něho jako do lodi si chce udělat díru, aby mohl přímo z té lodi prostrkovat ruce do moře a lovit tam ryby. Takhle bychom si to metaforicky mohli říct. Ale máme loď děravou, s mnoha dírami, navíc různě hrbatou, že to nemusí připomínat ani loď. Čili s tím zákonem automaticky potom vyplývají nejrůznější vyhlášky, nejrůznější novelizace, že se ani neexistuje už tady člověk, který by měl povědomí o celkovosti toho právního řádu. Přičemž mnohé tyhle cty, je to stejné prostě, jako kdybyste měli chleba s máslem, který vám spadne namazanou stranou do pískoviště. Je na to nalepeno prostě neuvěřitelně moc věcí a nikdo už se v tom pomalu nevyzná a mnohé ty věci, proto to dělají lidi, kteří ani o sobě mnohdy nevědí, tak jdou proti sobě a je to naprostá džungle. Ta džungle je ve všem možném dalším. To se týká, já nevím, i třeba předpisů Evropské unie, na které se tady nabalují neuvěřitelné věci, protože každý chce z toho mít ještě drobnou trafičku. Je to jako zase, kdyby byl kandelábr, na kterého se nalepilo dalších 500 šneků. Jo? Čili tohle z toho všechno pojmenovat, protože nejdřív to je první věc. A druhá věc samozřejmě, je to otázka, je to skutečně k občanům, to, co jsem říkal už v září, to, co jsem říkal v říjnu, je to o tom, aby občané neklesali na mysli, protože vždycky je nějak těžko, ale vždycky může být třeba hůř, ale také může být líp. A je to zase v takové té drobné práci, nedá se nic dělat. Je to v té hledání té vnitřní svobody každého člověka uvnitř, protože nemá-li nikdo uvnitř, ať jinde nehledá. Hm? Jo, ano, ano. Dobrá, děkujeme za odpověď, pane profesore, Vladimíre, a já se chci zeptat, pojďme si povídat, je vás tady jako psů doslova, tak má někdo nějakou, nebo jako šneků na kandelábru, ano, takže máte někdo nějakou otázku a už vystřelená ruka, pojďte k nám, pojďte, nekřičte to na nás, pojďte k nám, protože i diváci se na vás chtějí podívat a hlavně si vaši otázku chtějí poslechnout na mikrofon, takže proderte se davem a pojďte se zeptat osobně. Z očí do očí to bude určitě lepší. Děkujeme. Pán už přichází a předává mu mikrofon. Dobrý den, Martin Doležel. Já jsem se chtěl zeptat, o čem byla před svátky schůzka na lucemburské ambasádě, jestli byste se mohl dozpovídat.
Schůzka na Lucemburské ambasádě vznikla iniciativou velvyslanců Beneluxu, tedy rozumějme Lucemburska, Belgie a Holandska, kdy tedy na jakési odpolední setkání, kromě lucemburské velvyslankyně, přišla ještě její kolegyně z Belgie a za nizozemskou stranu tam byl... On se omluvil, Nizozemci ano, se omluvili. Byl tam pán. No, takový... byl tam pán, ale ten má nějakou funkci, že? Jde o to, že jsme se samozřejmě bavili o nejrůznějších věcech v stavu společnosti. Potěšilo mi také, jak si na lucemburské ambasádě, jak byla vyzdobena, že tam bylo veliké množství soudobých, tedy malířů i sochařů, tedy děl vystavených jakožto výzdoba. To je pěkné. Samozřejmě paní velvyslankyně... Dělala oči na tebe, přiznej to. Ne, tímhle to tedy nevedlo, ale myslím si, že to bylo velmi zajímavé, protože má to historicko-filozofické vzdělání, čili jsme nacházeli styčné body i v naší společné historii, kdy třeba jsme se bavili o velkém státníku první půlky 14. století, a teď to nemyslím tím Karla IV., ale myslím jeho prastříce Balduina Lucemburského, což byl vlastně bratr císaře Jindřicha, strýc Jana Lucemburského, prastrýc Karla IV., trevírský arcibiskup, kterýž to vlastně připravil celou tu půdu, živnou půdu, i s Janem Lucemburským, který je tady neustále nedoceňován, ale v tom evropském kontextu tak nebylo, vlastně připravil pro nástup Karla IV., čili tam bylo nutno připravit půdu, a to jak ten Balduin Lucemburský, tak i nakonec král Jan v Lucembursku zvaný Český připravili. Takže tady jsme nacházeli pochopitelně velmi styčné body a Lucembursko a jeho dynastie, která nám tady vládla, teď nech mě nikdo nechytá za slovo z hlediska pozdního alkoholismu Václava IV. Či neoblíby Zikmunda, který má zase nehynoucí zásluhy o Uhry a Dalmácii, tak skutečně byla docela požehnáním. Tak, takhle. Takže a zároveň potěšilo mě, že paní velvyslankyně Lucemburská říkala, že lístky na operu už má, takže i tímto způsobem asi si ji umělecky zaujal. Dobrá, toliko asi odpověď na lucemburskou ambasádu a máme tady další otázky z internetu, pojďme na ní. Barbora Bartošová, jaký máte názor na amnestii? To je teď velice populární téma, ptali se nás na to i v rádiu, pojďme to připomenout. Ano, to je téměř téma na operu. Takhle, otázka amnestie je skutečně takový zvláštní institut. Je to institut plošný, který pochopitelně v sobě zahrnuje, řekněme, i to dobré, pakliže to je v určité rozumné míře, ale i to zlé. Myslím, že je to institut, který je dobrý, když se lámou epochy. To znamená v roce 90, byť Václav Havel asi si vůbec nedokázal představit, jaký to bude mít dopad, ale zkrátka končila doba totality a bylo nutno zkrátka udělat tu tlustou čáru. Samozřejmě to nepřineslo radost a pro mnohé lidi to byl otřesný zážitek, ale ta tlustá čára se mělo to být pochopitelně připravenější asi. Co se týče této amnestie... Pana Klauze, tak ta amnestie přichází takřka v závěru jeho prezidentství. Já jsem psal, nebo říkal jsem v rozhovoru, který jsem dělal pro Právo, že pan prezidenci ty 3 měsíce, které ještě, nebo už skoro ani ne, že si je bude chtít užít a určitě si je užije. A no, myslím, parádou, že si je neužije jenom on sám, ale užije si je samozřejmě ten, který přijde po něm. Protože pan prezident nám slibuje ještě milosti a to se také asi budeme mít na co těšit. Tady je pochopitelně otázka nikoli za prvé. Otázka přeplněnosti věznic. No,
To je hezké. Je pravdou, zdali opravdu, tady jsme zase u té legislativy, zdali by lecos nebylo možno být řešeno různou jinou formou, jako jsou alternativní tresty. Je pravdou, že jeden vězen stojí hodně, skoro 1000 korun na den. To je otázka potom, ale teď to, nech to není jako prohlášení státnické, je to nadsázkou. Jestli by nebylo možné jim třeba zaplatit pobyt v nějakém penzionu na Šumavě. Proto je to výjde na stejno, přátelé. Možná i to by řešilo přeplněnost našich věznic. Dobrá. Pak tady máme tedy jiný moment a ten je daleko horší. To je otázka samozřejmě těch kauz, které nejsou uzavřeny. Bývá zvykem, nebo často se ozývají hlasy, že soudci jsou gangstři a tak dále. Většinou tyhle ty zprávy šíří advokáti. Ale kdybychom slyšeli zase soudce mluvit o advokátech, slyšeli bychom to též. Je to taková ta ambivalence poměrně dost letitá. No, je pravdou, že ta justice koná, teď bude konat zvlášť, protože to musí všechno zapracovat, takže určitě všichni soudci jsou hodně vděční, protože se to musí zapracovat. Je otázkou, zdali se, jak si prošly statistiky, kolik amnestovaných se a v jakém časovém horizontu, jaké procento se vrací zase zpátky. To je teda další otázka, která pravdou také není nějak radostná. Ale pak je tady něco daleko horšího a to jsou ty kauzy, které trvají déle. Že nějaká kauza trvá déle, nemusí být o tom, že by justice nekonala, prosím vás. Může se leco stát, ale máme jednu z nejefektivnějších justic v Evropě. To je překvapivé. Je to překvapivý, ale tady je na vyřešení případu, myslím v tomhle takovým tom, ten průměr je 130, teď mi zapte, 8 let? Dní, 138 dní, zatímco ve Francii je to něco přes 500 dní. V Rakousku je to něco přes 300 dní. Čili v tomhle bych to nepodezíral, ale spíš jde o to, že některé případy, jako já nevím, H-systém, když ti lidé okradli já nevím kolik občanů a než se sežene důkazní materiál, znalecké posudky, to jsou metry a metry a metry spisů, dohledat všechno a není to lehké, protože rozplítat tyhle ty pavouky, není to nic divného. A pakliže tedy dojde v rámci k amnestie k tomu, že vůbec to ani nebude souzeno, jakoby pan prezident nechtěl, aby na něj jeho, nechci říkat známí, vzpomínali ve zlém. Je to dost takový nepříjemný signál i pro občany, že nakonec, i když se děje cokoliv, se stejně ničeho nedomůže a nedovolá, protože to nakonec stejně všechno pojede dál, to je velmi špatná zpráva. Já nechci vidět tu špatnou zprávu ve formě ještě těch milostí, jako jo. A nechci to tady domýšlet teďka, ale jako z hlediska absurdního scénáře, kdybych byl filmařem jako Louis Buñuel, tak bych samozřejmě už měl docela slušný scénář na takovýhle film. No mě to připomíná jednu jako scénku, když jsme točili můj absolventský film 2007, tak si na plac přijel v tričku vězeňská služba, tak to mě potěšilo. Takže rozhodně ty bys ty vězně tam spíš asi raději udržel a ne je hromadně propouštěl. Chápu to, že spíš individuální milost je ti bližší? Tak milost je vždycky záležitost individuální, nebo měla by být, protože tam záleží samozřejmě na sociálních, zdravotních podmínkách, na závažnosti trestného činu a teď je to opravdu individuální případ od případu, ale teď říct šmahem, že najednou všichni, já myslím, že tyhle, nakonec ty činy ty lidi spáchali také individuálně, ne jako nějaká strana či nějaký spolek, takže bych to také řešil individuálně. Úplně jednoduše, takhle lidsky, selsky. Ano, toliko amnestie. Pojďme ještě na jednu otázku z webu, pak se dostaneme určitě i do pléna. Veronika se ptá, dobrý večer, pane Vladimíre, vnímáte svoji politickou neskušenost, za kterou jste často kritizován jako handicap? Přeci jen, na rozdíl od Václava Havla, který také neměl politickou zkušenost, když se stal prezidentem, jste v trochu jiné situaci.
To mě zajímalo tedy v jaké, no, ale pojďme se na to zeptat. Co teda ta neskušenost proklamovaná? Já jsem v jiné situaci oproti Václavu Havlovi, že nejsem prezident. To je teda pravda. Ale jistá věc je ta, že prosím vás, samozřejmě politika je otázka konsenzu. Neměl by se z konsenzu stát biznis okamžitě, to je vnímání potom chybné. Politika jako taková pracuje určitým newspeakem, který já kladu otázku, jestli bych se ho měl učit úplně beze zbytku, protože ona pak forma si diktuje obsah a to bych nerad. Otázka té praxe. Já si myslím, že když tady vám budu 3 hodiny vysvětlovat, jak se píše sonátová forma, a pak se pustíme do symfonie, tak se nedostaneme přes první takt. Ale ono na všechno si sáhnout a vlastně učit se za jízdy, tak to je ostatně princip celého mýho života a jinak to nebylo. To je první věc. Druhá věc, samozřejmě nejrůznější prostě taktiky a šachy okolo toho, což se bere za politiku, okouzlení mechanikou a systémem, myslím, přehnanější, než je nutné, to se také bere za politiku. Ale také se za politiku bere, a to myslím je zase špatně, a tomu bych jako nechtěl se vystavit, protože vím, co je to psychická hygiena. Že takzvaná ta profesionalita je vlastně spíš taková okoralost, cynismus, otrkanost, rutina. Vlastně. Odvolávat se na politické mistrovství, no já nevím, v oblasti umění, když někdo o sobě začne říkat, že je mistr, tak to je jasná zpráva toho, že končí, protože už nic jiného nemůže nabídnout, chce už jet z podstaty a víceméně vysílá signál, jsem na konci, už vás nic nemůžu nabídnout, tak vám budu teďka tadyhle z podstaty na vás dělat nějaké kejkle, které jsem se naučil. Já si myslím, že důležité na tom je neustále ta cesta, nemusí se povést. Já myslím, že zase tolik se od té doby Václava Havla nezměnilo, že Václav Havel taky do toho spadnul, tak říkajíc, rovnýma nohama a také tam plaval, ale nutno si uvědomit, že ten člověk tam není sám a sám si tam nepere a nevaří, ale je to součást určité tedy mašinérie, která funguje, čili on nějakým způsobem dává chuť a vůni celému tomu systému, ano. A samozřejmě se učí za jízdy. A ještě jedna věc, já si myslím, že skutečně jako nemělo by být výsledkem profesionalizace lidí v jakémkoliv oboru, akorát jejich zesurovění, cyničtění a okorání. To jste nakonec měli možnost vidět, že ten moment té naděje je důležitý ve všem. I nakonec teďka byly Vánoce a jistě víte, že v jesličkách leží Ježíšek, dítě a nikoli starý okoralý zvěrokleštič. Je pravda, že rovnýma nohama jsme do toho skočili skutečně všichni, kdo jsme do toho vstoupili a záchodu se učíme prakticky všichni. Nikdo z nás není kován a nikdo z nás není prorokem, že? Jestli tady bude nějaký prezidentský kurz, bude to báječné, ale nic takového tady není. Děkujeme za odpověď. Ptáme se znovu vás, diváků, zde v Nodu. Zapomněli jsme úplně na začátku připomenout, že se nacházíme v experimentálním prostoru a kavárně No D v Dlouhé ulici, přímo nad Roxy. A vidím nějakou ruku, nevidím. Chcete se někdo na něco zeptat? Máte dotaz? Přichází vaše chvíle. Náš evergreen tazač Ondřej přichází. Pojď, Ondřej, je to tvoje. Už jsem zase zapomněl, jak se jmenuje ten u toho Krause. Děkuju. Teď vlastně před volbami je taková móda vyzývat rozumné voliče, aby se vzdali svých oblíbených kandidátů a předali svůj hlas Karlovi Schwarzenbergovi, protože ten jediný může porazit toho zlého, ošklivého Zemana. Co si o tom myslíte? Děkujeme. No, tak asi takhle. Už během petiční kampaně chodili a v různých společnostech přišli a říkali, no, až to nazbíráte, tak byste to měl dát, teď nebudu jmenovat vůbec, a nebyl to Karel Schwarzenberg. Dlouhá pauza. A já jsem říkal, jako proč?
No a takhle chodili, že jako by to bylo slušné. Dokonce přicházeli někteří z kolegů kandidátů s tím, že by měla vzniknout občanská strana kandidátů. Z nich by byl jenom jeden, samozřejmě on sám ten nejsprávnější, nebo ona sama nejsprávnější. To je, připadá mi také zvláštní. Tak tohle to taky nebylo ono. No a teď se vynořil takový ten předvánoční kolem Vánoc tik tohoto typu. I vybrali si Karla Schwarzenberga. Je to otázka světa hodně umění. Vzniklo to zase na takové té virtuální bázi, kdy se dumalo, jestli kandidáti mají založit stranu nebo nemají, takže je to takové to odtržení trošku od života. Samozřejmě tam jsou lidé, kteří ho znají z dávna, tak je to logické. A pak jsou tam samozřejmě takový umělci. Je otázkou, a já vím sice, jaká byla role umění v 19. století, ale také vím, jaká byla role umělců mnohdy ve 20. století, těch přísah všem možným jaksi světům a myšlenkám. To je opravdu otázka. Já se v uměleckém světě pohybuju poměrně dlouho, takže vím a nejsem z toho tak úplně jaksi nadšen či překvapen. Je otázka, kolik bych zbylo, kdyby se najednou zjistil, že se vynoří ještě nějaký jiný kandidát. Jako kolik bych zůstalo zase. Čili to je taková vlastně jako taková intelektuální, spíš kávová aktivita. Hmm. Je pravdou, prosím vás, tohleto. Karel Schwarzenberg si podpisy získal tak, že požádal své kolegy senátory, kteří mu to v senátu dali počtem 10. Samozřejmě, kdyby člověk to měl tímhle způsobem, no tak se zase sejde 10 lidí takových a 10 makových při obědě a řeknou si, no tak co. Ale tady to vznikalo vlastně od spodu a nebylo to vynuceno ani nějakými prostředky finančními, nebylo to vynuceno mocenskými prostředky, nebylo to stratifikováno, byla to jakási vůle občanské společnosti. Čili mandát, který mám, je občanů, ne můj, a já si nemůžu s tím dělat, co jak si mi někdo jako řekne, protože to mohli ty lidi rovnou jak si jít a to takhle s tím nejde nakládat. Jo. Ano. Čili já myslím, že je to naprosto v mém případě někomu něco dávat nebo nedávat naprosto bezpředmětné. Ano, a ani my bychom se nemohli vlastně podívat do očí těm 90 tisícům lidí více, jak kteří podepsali tu petici. To znamená, tato situace nebo tato možnost je i pro nás zcela irrelevantní, takže... To je takový, jako kdybyste někomu slíbili Karlštejn a pak si místo toho odjeli na Tahiti. Dobrá, možná. Tak pojďme na další otázku, tentokrát z internetu a už se blíží, už se řítí. A je tady zase Barbora Bartošová podruhé. Chtěl byste do České republiky euro? Teď asi nemyslí ten fotbalový šampionát, asi myslí tu měnu. Tak jak to vidíš? No, já myslím, že situace pro přijetí eura nyní není. Takže chtěl, nechtěl, až Česká republika bude moci splnit kritéria, které jsou pro přijetí eura, já bych se tomu nebránil, ale myslím, ta situace není. No, tak to byla stručná odpověď a pojďme ještě jednu z internetu a už se blíží. Lucie Mezul, pane profesore, ještě neznám váš názor na ochranu zvířat, respektive na propagaci ochrany zvířat. Může prezident vystupovat také ve prospěch zvířat a měl by tak činit? Propagoval byste tuto ochranu zvířat? Jak to vidíš? No, tak já si myslím, že zvíře není věc, ale je to bytost především. Já sám mám dva psy, tak to můžu potvrdit. A mě osobně samozřejmě se nesmírně dotýká, když vidím a jedu po dálnici a vidím kamion, který přepravuje třeba prasata z Kodaně někam do Bukurešti a je 50 stupňů a jede, já nevím, 14 dní a ty zvířata určitě vzhledem k tomu, že nejsou věci, nevím, jako mají inteligenci, ale dost už slušnou, aby rozlišovali a věděli, co je čeká. Tohle mi naprosto, a těch věcí je daleko víc, to jsou, jak se chovají ke zvířatům na jatkách, co to je prostě, já jsem, když jsem jednou viděl, to je sice něco jiného, ale pustil jsem si v létě jednou film Fast Food Nation, ano. A
to je prostě tenhle svět a to je děsivá záležitost. Další záležitost, jak se ke zvířatům chováme, jak jezdíme v noci v květnu, červnu, kdy každých 5 metrů jedna srnka, kočka, a kdyby člověk mnohdy na mnohých silnicích v noci nejel 40, tak by měl na svědomí 80 srnek, nebo já nevím, něco za, jenom za tu cestu. To je další věc. Další věc samozřejmě, jak si lidi berou zodpovědnost, když už si vemou zvíře na zodpovědnost, tak ho přece nestrčím do popelnice, že začne růst, nebo já nevím, ten pes, je to strašlivá záležitost. Jako. Já sám mám jednoho psa, který má na sobě stopy, že ho někdo přivázal za uši drátem. Jo, čili já si myslím, že ten poměr člověka k zvířatům není zkrátka pořád dobrý. A vůbec otázka je týrání zvířat a všechno, že by se to nemělo přecházet jenom nějakým jaksi pousmáním, nebo jenom, že by to byl nějaký přestupek. Prostě jsou to bytosti a to je důležité. A ten člověk jaksi vzhledem k té přírodě, jaksi pořád jako má hodně co tedy dohánět. No a možná taková doplňující otázka, chodíš do zoologické zahrady? Děsily mi vždycky zoologické zahrady a jestli mě něco děsilo od malička, tak to byl cirkus. Děsil mi cirkus. A proč? No, dívat se na tvory, kteří v té zoologické zahradě, dejme tomu, je ten princip, že mnohdy se paradoxně tam stane to, že se udrží nějaký i živočišný druh, který by byl ve své jaksi původní vlasti vyvražděn. Byť také mi to nedělá dobře, když vidím ty zvířata v omezeném výběhu. A co se týče cirkus, no tak tam, já, mě nevadí, když lidi cvičí, to je v pořádku, ale když tam vidím nějakého takového vypelíchaného tygra nebo lva. Poníky. A teďka, já nevím, je to, jak, nevím, jak by se líbilo lidem, kdyby byli v nějaký kleci a lidi, někdo se na ně chodil furt koukat a šťoural do nich klackem a tak podobně. Jsou to prostě věci, jako opravdu ten člověk v určitý přírodě, nevím, jestli je to vždycky ku prospěchu. Takže toliko zvířata, i zvířata mají duši. A pojďme se zeptat znovu diváků, přeci jenom hala se dále zaplnila, takže pojďte se zeptat. Slečna má přednost, ne výjimečně, tradičně. Slečna má přednost, pojďte se zeptat, co vás pálí, co vás zajímá. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jak se díváte na kauzu Romana Smetany. Jaký na to máte názor a teď na ty věci, které vznikají poslední dobou těmi jeho, těm jeho, jak na, odmítl nastoupit a potom těmi záležitostmi, co se okolo toho dělí. Děkujeme, ty Karlový řidič. Já jsem říkal, děkujeme, že v den, kdy nejvyšší soud vynesl ten rozsudek, tak jsem byl v podatelně na hradě dát milost Romana Smetanu. Protože si myslím, že v tomto případě šlo o to, že Roman Smetana samozřejmě tady to má několik rovin. Jako nevím, nakolik Roman Smetana chce, aby byl zároveň performerem, který upozorňuje na to, že člověk mnohdy jde-li cestou do, nějak se dovolat, něčeho se nedovolá. On patrně, i vzhledem k tomu, že se vzdal jakýchkoliv opravných prostředků, nevím, jestli se jich vzdal tedy vědomně jako demonstrativně, nebo protože se jich prostě vzdal. Jistá věc je ta, že na druhé straně tedy je normální mašinerie práva, a tam jde o to, že zase ta se sama trošku malinko torpedovala tím, že soudkyně měla daleko víc tedy se klást otázku na svoji podjatost a měla patrně jít ke smíru, protože 17,5 tisíce pro žalující stranu, což byla ODS, určitě není něco, že by ODS chodila žebrat před nádraží. Jde o to, samozřejmě tady je nějaké poškození věci, proto proti tomu je tohle, tahle rovina, čili já bych to hnal ke smíru, ale pakliže to jelo už svojí cestou, a to je samozřejmě mechanismus a cesta, tak asi ten moment tady té prezidentské milosti by nebyl v tom, aby to bylo jako jakési potvrzení této cesty, protože pořád bychom měli respektovat jaksi zákon, ale mělo by to být, aby měli lidi rozum
a nenechali drobné trestně právní kauzy eskalovat do roviny politického monster procesu. To, že potom pokračují další věci, jako ještě další záležitosti za nenastoupení, no to je ta celá mašinérie, do které tedy jako Roman Smetana tedy vstoupil. Jako. Čili se to mělo utnout prostě, aby to nepokračovalo, ať na té straně nebo na druhé straně, protože už to bude taková svízelná magořina. Ano, už jsme překročujeme druhou polovinu, nacházíme se notně za polovinou pátku s Vladimírem, nadále následujete vy zde v prostorech Noudy a také u svých kamer nebo u svých obrazovek na internetu. Zdravíme i vás, diváky. A od vás právě nyní přichází další dotaz. Pojďme se ho přečíst. Petr Mucha. Dobrý večer, pane Franc. Zajímalo by mě jen jedno. Myslíte si, že se po konci světa v uvozovkách něco změnilo a něco změní? Mám na mysli tu obrovskou koncentraci energie na daný moment. Myslíte si, že myšlenka je opravdu silnější než armáda? Děkuji. Takže 21. prosince měl být konec světa, nebyl? Nebo jak to s ním tedy bylo? Případně, jestli myslíš, že to má nějaký důsledek pro společnost. Ten velký fokus na tu událost. Změnilo to lidi? Jsme jiní? Je rok 2013. Jsme na tom nějak jinak? Cítíš nějakou změnu? Tak patrně jí měl pan prezident, když vyhlásil amnestii, tak to chtěl ještě nějakým způsobem jako trošku potvrdit, ale jde o to, jakým způsobem se myslel na ten konec světa. Já si myslím, že jde o to, jestli na to někdo myslel jaksi destrukčně nebo pozitivně. A to je pak otázka, k čemu by to mělo být a kam by to mělo směřovat. Myšlenka může být silnější než armáda tehdy, pakliže lidi nestratí vnímavost. Ale pakliže mnohdy už není přijímač, tak může být vysílač jakýkoliv a k čemu to je, jo. Čili to je pak další otázka u tohohle z toho. Jo. Já to nemůžu tady jako říct prostě na 100%, protože kdo to může říct, jo. Co se týče té reflexe, to záleží opravdu, jak to kdo vnímá po své tedy přirozenosti, po svém nitru. Někdo to chápe, že půjde víc do sebe, někdo má pocit, že už ten konec světa dávno byl a tohle bylo jenom nějaké jako ukončení té kampaně konce světa. Pro někoho to je pocit, že to pokračuje dál. Někdo má pocit, že už vlastně je to takové, no dobrý. A tak dále, a tak dále. Nebudu mluvit za někoho. Ale zajímala by mě jedna věc, co tedy myslíš, no, trošku na to navážu, co tedy myslíš, že té dnešní společnosti chybí, pokud jí něco chybí? Co je špatně, že se na to pořád všichni vztahují, že by se něco mělo změnit, změnilo se něco? No jo, tady to je několik faktorů do sebe. Samozřejmě je to ta euroamerická civilizace, ten had zakousnutý do vlastního ocasu, kdy opravdu je to hodně nastaveno na ten moment té spotřeby, je to nastaveno na ty návody, na všechno je návod, všechno je okouzlené různý modely, takže se hledá řešení, že se přestaví tři kostky doleva, pak doprava, pak nahoru, dolů, ale to je otázka, pak by se měl měnit vůbec systém, pak by se musel měnit jaksi ze všem všudy, to je potom další otázka, co určitě tady chybí, že jsme taky trošku, neříkám netrpěliví, ale i lidi jsou vlastně rozmazilejší ve všech potřebách. Teď nemyslím jako nějaký utahování po opasku, ale teďka si představme, kdyby vypli proud, tak budeme nesví. Dřív by to nikoho tak nepřekvapilo, nebo by klekla nějaká síť nějakých mobilů. Dřív byl také člověk rád, že našel budku, která neměla utržené sluchátko a taky jsme se sešli, taky jsme se domluvili. Jako, tím nemyslím, že se musíme vracet nutně do doby kamenné, ale musíme uvažovat i tak, že zdali samozřejmě všechny různé výhody, které za to máme, které už ani nevnímáme,
Vzpomeňme si kdysi, kdy se třeba objevily, to jsou blbosti, ale když se objevily první třeba automatické pračky s tím bubnem, tak lidi se scházeli a koukali na to jako na televizi. Jo, kdo by, koho by to dneska napadlo. Ale to jsou všecko takové věci, kterých pak se samozřejmě lidi už nechtějí, nemyslím zrovna automatické pračky. Ale lecos jako vzdát. A teď je otázka, zdali ta cesta, která je nabízená, a je o ní říkáno, že je jediná, je opravdu jediná, zdali opravdu turniket do nebe vede za každou cenu prasečím chlívkem, a nebo těch cest je víc a můžou vést i jinam a jinudyma, ať mi nikdo neříká, že z Prahy do Plzně vede jenom jedna cesta třeba. Těch cest je určitě víc a je nutný i o nich uvažovat, ale to nejen jaksi způsobem jaksi života hmotného, ale způsobem života vůbec a chápání tohohle světa. Ano. A vždycky si člověk musí uvědomit, jako, že fura věcí jde svou cestou, ať člověk chce nebo nechce. Něco samozřejmě člověk ovlivňuje dobře nebo špatně, ale kdyby najednou byl člověk nemocný, tak ono to půjde další furt pořád u cestou. Ano. A není jako ta samospasitelnost, ale těch cest opravdu vede daleko víc, já nevím. Jo. Dobrá. Já mám jenom ještě takovou jednoduchou doplňující otázku na vás, diváci. Prosím vás, zvedněte ruku, kdo půjde k volbám. Zvedněte ruku, kdo půjde k volbám. No tak, kéž by to tak bylo všude. To je 100% volební účast skoro. Děkuji. Diváci na internetu to neviděli, ale byl tady skutečně nějaký les rukou, řekněme 95 až 99%, kromě našich malých spoluobčanů, kteří omalovávají omalovánky vzadu. Pojďme na další otázku. Pojďme na internet, ještě jednou na internet. A objevuje se, už se řítí. Inženýr Jan Oktavec. Pane Franzi, kterou zemi byste jako prezident navštívil první? Jednoduchá otázka. Tak prezident musí, tady vyplývá z tradice, že prezident první jeho zahraniční návštěva logicky vede na Slovensko, protože nakonec jsme měli... Takže do Blavy, do Bratislavy? No tak tam bývá obvykle hlavní město Slovenska, tak samozřejmě já na Slovensku jsem trávil i mnohé prázdniny, čili znám zajímavější místa pro sebe, na které lidi ani moc neznají nebo tam nechodí, ale jako státník bych musel navštívit logicky, nebo tedy hlavní město. No, samozřejmě bylo by dobré navštívit naše sousedy, určitě. Vzpomeňme, že i s Poláky jsme měli kdysi společný stát. Král Václav II. Byl králem nejen českým, ale i králem polským. Máme tady Rakousko, máme Německo, ale taky, myslím, jedna z cest by měla vést. A to zatím tady moc žádného našeho novodobého prezidenta napadlo. Myslím, že by měla vést do nějaké z našich zahraničních vojenských misí. Protože tady ten pohled i na tu armádu je trošku takový zkreslený. Bezesporu tady je tradice, ať už první nebo druhé světové války, ale myslím nejen to, i za té totality se ne všechny obory podařilo zničit. Vojenská medicína, chirurgie, kardiochirurgie, hradecká, profesor Kunc a tak dále. A jistě jsou nějaké i odborné, jaksi odbornosti vojenské, které já ani nevím. Ale jistá věc je ta, že po revoluci, kdy opravdu jsou někde na nějaké zahraniční misi vyplývající z našich spojeneckých závazků, tak o té armádě akorát víme, když někdo nakoupí něco předraženého. Nebo najde na minu. A to je, myslím, docela málo, čili myslím, že taková ta přirozená váha i této součásti společnosti, takové přirozené důstojnosti tohoto státu by měla být. Ano, dostáváme se pozvolna do finále, pojďme dát prostor opět divákům zde v Noudí, pojďte se zeptat, pojďte na to, schutí do toho, je to vaše. Dobrý večer, pane Franci, mě by zajímalo, jestli si myslíte, že by svobodný národ měl mít státní televizi. Děkuji. Takže otázka na státní televizi, zda by svobodný národ měl mít státní televizi, míří to možná i naší veřejnoprávní televizi, je to správně? Veřejnoprávní rovná se státní? Dalo by se to tak říct, jelikož jí vlastní stát a vybírá za ní poplatky od občanů, takže spojme to do té nádoby, televize placená, kontrolovaná státem. Svobodný stát a státní televize, jo.
No, víte, kdyby byl stát, v němž by byla povinnost jenom státní televize, no tak pomalu jsme zase v té formě, kde máme spojenou moc zákonodárnou, výkonnou a soudní, to se rovná totalita. Tak to by asi bylo špatný, ale jako není povinnost, nebo je povinnost se koukat jenom na tu státní televizi? Je povinnost platit poplatky. Jsou ty poplatky tak smrtící? Takhle, jako já si myslím, že kdyby, to máte takhle, v divadle vždycky, když se dařilo představení, tak všichni si to přáli, lidi se vznášeli nad zemí lehonce a všechno bylo bledě modré. A když se něco nedařilo, tenhle říkal, že tamten má tyhle boty, tamten záviděl někomu kalhoty, tamhle ten se někomu nelíbil. A bylo to takové výraz takového vzájemného trošku neštěstí, obraceného vůči věcem. Myslíte, že kdyby jakokom ušetřili třeba různé miliardy za nejrůznější předražené zakázky a takovéhle věci, že by to bylo nutné, že by nás tohle to spasilo? Já nevím. Tak já... Mě jako osobně mi to nepřekáží a nějaký v tomhle smyslu vyhraněný názor, nezlobte se na mě, nemusí mít taky názor úplně na všecko. No ono je asi dobré, jelikož vycházíš trošku z klasických poměrů, když to řeknu, televize Nova asi operu vysílat nebude. No česká taky ne, protože jsme dospěli už v téhleté mediální sféře tak daleko, tím myslím i naše časopisy, že oni tam mají redaktora, který je schopen ocenit, že skupina Kabát se přesunula z Chotěboře do Přelouče. To tam ten hudební rozpal taky končí. Já to nepřeju filmařům, až jednou místo filmu bude schopný ty lidi reflektovat třeba videoklip. Nepřeju to literátům, že místo románu budou schopni literární kritici absorbovat SMS-ku. Ale tohle to jsou mílový kroky, k tomu pak kladu otázku, jestli jsme opravdu v kulturní zemi. Je to trošku hrozný to takhle říkat, ale trochu je, taky jste se ptali, co by člověk, o co bych usiloval jako prezident. Nemám zákonnou vládnou iniciativu, ale určitě bych usiloval o to, aby tady byl zákon, který by nějakým způsobem, a to je dobré si přečíst zákony, jak to funguje, já nevím, ve Francii, v Německu, v Belgii, v Holandsku, v Rakousku, jakým způsobem je možné z odpisu zdaní sponzorovat kulturu. Protože jinak to bude něco, co vždycky zbyde, až když se rozdá všechno a pak se dá někde nějaká almužna, za kterou musí být všichni vděční a jásat, ale ona by to neměla být almužna, mělo by to vyplývat přirozeně a navíc by to mělo být i k edukaci občanů, aby si uvědomili, že je to i jejich záležitost. Na metropolitní operu v New Yorku nedá stát ani cent a funguje. Čili až tady dospěje trošku elita, myslím elity, které jako nebudou mít pocit, že sponzorují kulturu tím, že jsou to misky, hokej a blbé estrády, tak taky budeme dál. Jo? Mm. Čili veřejnoprávní televize to vysílat nebude, protože ta se bude vymlouvat na to, že musí být korektní. No, korektní musí být teďka do 11., ale ta opera, doufám, vydrží. Je to tak, jako vždycky tyhle, jak si v tom vysokém umění ty díla, aby vydrželi déle než do 11. ledna. Jo. Ostatně, když už jsme u toho, kdo ví, jaký byl ministr financí, když měl premiéru Trubadur, Verdiho nebo Rigoletto. Nevíme. No, tak asi tak. Ale teď se budou na tohleto média velmi vymlouvat, čili ta opera vlastně bude tajemstvím, nikoli Smetanovým, prosím. No, ono je i také milé, jsem jel autem a takhle tam byl ten pan Fischer, takhle tam byl pak ten Dinsbier a pak tam byl takhle billboard Franz Válka z Mloky zatím, tak to bylo velice tak milé. Tam je, ale teď jde o to, jestli ještě co s tím dá. No, stále je ještě válčíme. Premiéra, normálně, takhle. Stále ještě válčíme. Pojďme prosím na další dotaz na internet. Děkujeme. Honza Basta. Chtěl bych se pana Franze naprosto seriózně zeptat, jaký je jeho názor na ono pověstné vítězství pravdy a lásky nad lží a nenávistí. Tak, to je taková alegorická otázka. Jak to uchopit? Seriózně hlavně. No, seriózně, nevím, kdyby to bylo prizmatem trilogie Otakara Vávry, husické, tak bych to celkem věděl.
Jo, čili tam to měli jednodušší, ale pravda a láska nad lží a nenávistí, tak samozřejmě lež a nenávist, to je ošklivé. Pravda a láska, to je krásné, ale otázka je, jaká láska, čí pravda a tak dále. Jaké, to je stejný, jak si i to velmi abstraktní heslo na té prezidentské vlajce, pravda vítězí, pravda páně vítězí, tak to stálo původně, že jo, ale čí pravda, jaká pravda, proti komu pravda a tak dále. To jsou sice krásné jaksi prostory, jaksi pro různé projekce, ale ta konkretizace tam trošku není. Tady se samozřejmě pojí, v tomhletom hesle se nám pojí takový ten pocit ještě kdysi generace hippies s heslem Gandhiho. To je sice jako skutečně pravda. A s jakým? S heslem Gandhiho? Jak to myslíš? Co to bylo? No, nebo tohle byl Gandhi? To jádro ano. Jo, jistě. Ano, ano. Jo, čili to není zase něco tak nového. To je úkol pro jaksi každého člověka. Jako jestli to zvítězí, to je samozřejmě otázka. On to je neustálý boj, ve všech náboženstvích je ten kladný pol a záporný boj, záporný bod a neustále mezi tím probíhá nějaký boj, není to vyřešený jaksi tímhle způsobem. Čili jako pravda a láska, jako aby institucionálně zvítězila, kde zvítězí? V parlamentu zvítězí, v nejvyšším kontrolním úřadě zvítězí, jako, nebo já nevím, v senátu zvítězí, na ministerstvu, já nevím kde, financí zvítězí. To nejde, já bych to neinstitucionalizoval tímhle způsobem, ale jsou to lidské vlastnosti a jsme zase u té vnitřní svobody. Dobrá, pojďme na poslední otázku z internetu. Ano, určitě pak bude ještě možnost zeptat se a vy si to můžete zarezervovat, že jste jí zvedl jako první. Olda Jáchemský. Dobrý večer, vážený pane profesore. Rád bych vám já vyjádřil svou podporu. Sic vám vytýkají nedostatek zkušenosti z okruhu politiky, ale i Ronald Reagan byl konec konců původně hercem. Jste pro mě stělesněním jistého světa včerejška. Vyloženě v dobrém slova smyslu. Ohledně vaší umělecké činnosti, názoru a rozhledu. Pokud se na můj dotaz dostane, zajímalo by mne, jak se podle vašeho názoru bude vypadat ČR za 5 let, zdali se nějak významněji promění. Tak pojďme trošku věštit, co bude v roce 2018. Jak to vidíš? V roce 2018 bude 100 let od výročí založení Republiky Československé především. To je pravda. Američané budou slavit 100 let narození Leonarda Bernsteina. To je jenom tak, bokem mi to tak běží. Významná výročí, ano? Ne, dobrá. Prosím pěkně, to záleží, jak to dopadne. Především paní vyjadřuje tím naději, že to dopadne dobře. Pán, on je to Olda. Ježiš, pardon. Já jsem už... Tak řekněme spíš vlastně, kam kráčíme, tak trošku možná, že? Jako, co ta budoucnost skýtá? Vidíš to pozitivně? Bojíš se? Máš obavy z toho, co bude? Tak samozřejmě, když se člověk nebojí a nemá ten put vůbec, že by se měl bát, nemyslím bát, jako že by se schovával za roh, ale že všechno nese riziko. Když polezu na Nanga Parbat v trenýrkách, taky můžu zmrznout. Jako, to je, asi ta, ano. Když budu přecházet ulici bez toho, ani by se vůbec rozhlíd, taky to nemusí dopadnout. Prostě ten strach v sobě člověk musí mít, ale chci, aby to bylo dobře pochopeno. Ale myslím, by bylo strašně hezký, kdyby se aspoň zasely takový ty první sazeničky toho, že to nemusí běhat pořád jako ten křeček bubínku. Vemte si to, to je politologové, pro tohle to mají tu teorii úhel dopadu, úhel odrazu. To znamená, jak to dlouho trvá, než se to
pokazí, tak pak to tak dlouho trvá, než se to zase zlepší. No to není moc radostná vize, ale je důležité, že je ta možnost a že je ta naděje. Čili tady opravdu a navíc ještě v roli, role hlavy státu, která je opravdu v tom, že ten člověk je, oni teď jsou neustále debaty na tom, které vypadají jak nějaké zkoušky maturitní nebo i jiné, jako jak ten člověk by úřadoval, co by dělal, kdyby byl ředitelem banky, co by dělal, kdyby byl ministerským předsedou, co by dělal, kdyby byl ministrem práce a sociálních věcí, co by dělal, kdyby byl guvernérem Národní banky, co by dělal, kdyby byl ministrem financí. Ale málo kdo se zeptá, že ten prezident má vlastně tu roli, že on je a on tomu dává chuť a vůni, mimo jiné. Teď se vyjadřuju neuvěřitelně nestátnicky a v tom politickém newspeaku jaksi neodborně, ale nevím, kdybych to vyjadřoval fenomenologicky, nebo tak bych řekl, že on je velkými písmeny. Psáno. Já myslím, že to je jedna z nejdůležitějších rolí, protože nejsme v prezidentském systému, kde by musel vykonávat všechny tyhle ty domácí úkoly z plnosti, nebo respektive musí, ale není to to těžiště, které by tady mělo být. Mělo by to být o té naději a o těch prvních krocích, které by pokud možno měly být zase ty tak, aby zase hned tam, když tam nastoupí někdo jiný, se to zase nekoplo pod koberec. Takhle bych to viděl. Jako, nech si nikdo nedělá iluze, že když někdo vykřikne, že budou změny ve všem, že se luskne prstem a bude tady ráj a všichni budou mít doma perpetuum mobile a víme jak na prosperitu a víme jak na štěstí a je to hezký tohleto, ale jde o to vůbec vědět, co je možné. Takže všechno všem na furt nefunguje. Takhle to nefunguje. Možné v pikniku u cesty bratří Strugacky, kde byla ta kouzelná koule měděná v tom lomu. Ale to bohužel, bylo by to báječné, kdyby takováhle byla na tom hradě. Dobrá, děkujeme. A teď přichází čas na vaši poslední otázku. Pán ze hbitě vystřelenou rukou, nechť prosím nakráčí k mikrofonu. Děkuji, je váš čas, vaše chvíle. Okamžik slávy. Internetoví diváci, děkujeme za otázky, už se na vás nedostane. Dobrý večer. Shodou okolností bydlíte ve stejné ulici, jako provozuje svou činnost kontaktní centrum Sananim pro pomoc drogově závislým. Jaký je váš názor na jejich práci a byl byste jako prezident ochotený podporovat? Ano, bydlím v té ulici. Tam je malý problém ten, že bych si představil ten Sananim na místech, kde opravdu ty drogově závislí daleko víc jsou, to znamená Smíchovské nádraží, uhelné sklady, ten dolní Smíchov okolo Anděla. Jako považuji trošku za protivné, že je nutíme lézt do toho strmého kopce. Samozřejmě je to civilizační nemoc, tohleto, co si budeme namlouvat a je dobré, že něco takového je, to si myslím. Zároveň ale kladu otázku, zdali, dobrá, já to vidím ale i trošku prizmatem toho, že tam v té ulici bydlím a je to vlastně čtvrť, která byla vždycky spíš taková jaksi klidnější. A kdyby tam chodili jenom tihle lidé, tak je to v pořádku, ale za nimi se objevují díleři. A potom, když člověk ráno jde parkem a... Jo, čili tohle je samozřejmě strašně jemná záležitost. Pro mě by bylo daleko zajímavější, kdyby to bylo na tom opravdu místě, kde dochází k téhle kumulaci a koncentraci těchto lidí, aby to neměli takhle daleko. Ano. Tak toliko poslední otázka a pátky s Vladimírem se nachylují. Za týden je to těch 7 dní. Rozhodneme v prvním kole o tom, jak co bude dál. A já bych chtěl všem poděkovat za to, že jste přišli a především bych chtěl poděkovat panu profesoru Vladimíru Franzovi za to, že se s námi dnes pátku zúčastnil. Velice děkujeme. Tak jo, držme si palce. Díky. A
A nezbývá než dodat, přijďte k volbám, slíbili jste to, protože jste zvedli ruku a rozeberte si franziny a hlavně, pokud byste nám chtěli pomoct, těch franzinů je 40 tisíc a musí se rozdat za 7 dnů, vemte si nějaké domů, vemte si nějaké do svého města, rozdávejte je, pomozte nám, protože změna nepřijde sama. My jsme lidé jako vy a děláme to z popudu ideálu, ne z popudu chraštění peněženky. Děkujeme všem a doufejme, že se to finále kampaně povede a doufejme, že se také setkáme v druhém kole, protože když se do druhého kola dostaneme, pátky s Vladimírem znovu budou. Takže i to může být motivace k tomu, aby jsme k volbám šli a vhodili tu svoji správnou volbu, která je samozřejmě ve vašich hlavách a nemůžu vědět, byť si myslím číslo 7, nemůžu vědět, která to bude. Moc děkujeme, že jste se zúčastnili. Právě dostaňte svoji volbu z hlavy do urny. Děkujeme. Nashledanou, hezký večer.